CPI Property Group patří k nejvýznamnějším evropským realitním skupinám s vyváženým portfoliem, zahrnujícím širokou škálu nemovitostí, zejména ve střední a východní Evropě i v Německu. V Berlíně je skupina jedním z předních poskytovatelů komerčních prostor. Mezi významné projekty klasické industriální architektury patří technologický a inovační park Berlín s celkovou plochou 100 000 metrů čtverečních. CPI Property Group je v České republice největším vlastníkem retailových ploch, významným poskytovatelem nájemního bydlení a hotelových služeb. V roce 2016 se skupina stala vlastníkem rozsáhlého areálu bývalé zbrojovky Brno, který je svou velikostí a historickým významem neodmyslitelnou součástí jihomoravské metropole. Zkušeností z Berlína využije CPI Property Group při realizaci nového multifunkčního projektu, který ponese název Nová zbrojovka. Cílem je téměř nevyužitému brownfieldu navrátit život a vytvořit zde moderní plnohodnotnou čtvrť. Nová zbrojovka nabídne 40 000 metrů čtverečních pro lehký průmysl, více jak 30 000 metrů čtverečních kancelářských prostor, maloobchodní plochy o velikosti 3600 metrů čtverečních a téměř 800 moderních bytů. Projekt počítá i s rezervním územím, které bude reflektovat poptávku trhu. Projekt je rozplánován do několika etap, kdy s respektem k historii území vznikne ať už rekonstrukcí nebo novou výstavbou plnohodnotná moderní čtvrť, která poskytne kvalitní možnosti bydlení, pestrou nabídku služeb a nákupních, pracovních i odpočinkových příležitostí. Nová zbrojovka s vynikající dopravní i pěší dostupností obohatí širší centrum jihomoravské metropole o unikátní projekt, navazující na génius loci a vtiskne mu citlivě novou tvář.